letních PR balíčků za poslední měsíc, jdeme na to. Douglas ví, že miluju pistácie a celkově pistáciový vůně, takže jsem od nich dostala jejich novinku od Prady Paradox. Nová vůně z této řady, která je i zároveň mixla jako celá tato řada s takovou květinovou vůní. Je to fakt unikátní pistáciová vůně. Většina brandů ví, že mintová je moje nejoblíbenější barva a Yves Rocher to úplně vystihli. Dostala jsem nádhernou plážovou tašku ještě s těma skřipečkama. Je to jejich letní řada Monoí, kde jsou různý krémy na tělo, na ruce, sprcháče nebo i skraby do sprchy. Nejvíc se těším na tenhle zlatý olej na tělo. Ještě jejich řada na opalování. L'Oréal Paris mi poslali tyhle jejich nový rozjasňovače a tvářenky krémový. Tady v tomhletom boxíku byly naprosto nádherný sluneční brýle od iRimu. Naštěstí mi i docela sednou. Garnier mi poslal celý tenhle ruksák, kde jsou jejich nový řady na vlasy, ale oni poslali i takhle cestovní žehličku. Geniální. Tahle fialová je na kudrnatý vlasy, takže vám půjde do soutěže. A tuhle oranžovou keratin sleek jsem právě chtěla vyzkoušet, protože je pro ten uhlazený vzhled vlasů. Estée Lauder mi poslali třeba nejkrásnější osušku a zase je mintová síťovku. A z jejich řady Daywear takhle krém a tohleto zabarvený SPF, který já sama používám a mám ho nahoře. Tenhle kreativní balíček od Mixy, je to dělaný jako knížka. Přišel mi tenhle jejich olejček na strie. K tomu i takhle seberozvojovou knížku Umění vytvářet vzpomínky, kterou jsem si chtěla pořídit. Na Mac eventíku jsem vyhrála poukaz v šipkách, byla jsem druhá. Představovali nám jejich nový třpitivý konturky a lesky Narty. Krásně třpitivý a my jsme si i vyrobili tenhle přívěsek. Real Techniques mi poslali tuhle jejich novou řadu Solar Power a já už teda ty houbičky používám. I některé ty štětce bylo to jak na zavolanou, já jsem potřebovala nový. Sebamed mi poslal produkty na intimní hygienu, které jsou takový jako must have na léto, třeba k vodě nebo na cestování. Já už nějaký mám jako rozebraný, ale na tenhle deodorant jsem fakt zvědavá. Essence poslali takhle kelímek, Juicy Bomb a ledovač a různý Juicy Bomb produkty, které já už jsem si sama kupovala, ale poslali mi je takhle do zásoby. Jsme ve finále, Lush spojil moje dvě nejoblíbenější vůně Super Milk a Snow Fairy a poslali mi sérum na vlasy, sprcháče, krémy a bombu do koupele, tu mám v koupelně už. A jsme ve finále, všem značkám extrémně děkuju, hlavně vám, že mě sledujete, jinak bych tohle vůbec neměla, takže děkuju a spoustu vám toho zase dám do soutěže. Pa, pa.